Dámy a pánové, jak nejspíš víte, tak já miluju a sbírám Charizardy. A tyhle dvě vitríny za mnou už dlouho nedostali upgrade, takže je čas si udělat takový menší Charizard hunt. Hey Siri, turn table light to red. Jdeme na to. Jo, dámy a pánové, vítejte zpátky u nás na našem The Most Legendary kanále 90s Kiddo. Pár dnů zpátky jsem měl call s klukama z Gengaru a řešili jsme nadcházející sety. Pokémon Obsidian Flames a Pokémon 151. A já jsem klukům říkal, že se na oba dva sety hrozně těším, protože miluju Charizardy, sbírám Charizardy a strašně se těším, že si sbírku svých Charizardů rozšířím o pár krásných kousků. No a kluci mi vnukli takovou myšlenku, že vlastně proč předtím, než vyjdou tady tyhle dva sety, neudělat takovej menší Charizard hunt. A já už tady před sebou mám docela slušnou hromádku boosterů. A různých setů je tam Celebrations, Darkness Ablaze, Brilliant Stars, a je tam Pokémon Go, je tam Shining Fates, je tam hromada boosterů. Hromada setů a z každého nám může padnout nějaký jiný Charizard. A já se těším, že si snad dneska rozšířím svou sbírku Charizardů a vytáhneme nějaký ohnivý draky. Takže já doufám, že jste stejně nahypovaní jako já, protože dneska je to celý o Charizardech, budeme lovit jenom a pouze a hlavně Charizardy. A vy z vás, co ještě nemáte odběr na tomhle kanále, a já vím, že tam jste, klikněte dole odběr a zvoneček, jinak nezačneme. Who loves Charizard? 90s Kiddo loves Charizard. Is it true? I do. Schválně, dámy a pánové, kdo si pamatuje tady tuhle epickou legendární hlášku? Napište mi dolů do komentářů, kdo si pamatuje, odkud tahle hláška je. A my už jdeme na tuhle hromádku boosterů. Dámy a pánové, asi poprvé jsem si dal na stůl podložku, aby to jako umocnilo takovou tu ohnivou atmosféru, ale nevím, moc to jako nefíluju. Uvidíme, každopádně mám tady i basetovýho Charizarda pro štěstí a jdeme na to, dámy a pánové. Začneme za mě tím nejslabším setem dneska, a to je Pokémon Go, ze kterého můžeme vytáhnout Radiant Charizarda, kterýho jsem vytáhnul mimo kameru, jako spoustu dalších Charizardů a s otřesným centeringem, takže doufám, že si to dneska napravíme a vynahradíme. Jdeme na to, dámy a pánové, fingers crossed. Máme tady Lunatone, Slowbro, Rare Candy, Ambipom, Raticate, Larvitar, Rattata, Pikachu, Spinarak, není to Ditto a Articuno. Jakože, kdyby se nám podařilo vytáhnout aspoň dva Charizardy, aspoň dva, a kdybych si měl vybrat dva konkrétní tady z těch všech setů, tak by to byl Shining Charizard VMAX z setu Shining Fates a Charizard ze Celebrations. To jsou moji dva favoriti dneska. A samozřejmě Altarťák z Brilliant Stars, to je taky úplně asi jasný. OK, psychická energie. Máme tady Rare Candy, Kimbrupt, Blanche, Tranquil, Larvitar, Natu, Slowpoke, Ambipom, máme tady Zatu a poslední, co je, dámy a pánové, je tam něco. Něco tam máme, máme i hezký okraj, to by mohlo být něco epic. Půjdem pomaličku, to nebude žádný už mu daný Včko. A je to, po třetí, dámy a pánové, přísahám, po třetí, máme Altartovýho Kankodora ve Včku. To není snad možný. Tahle karta padá tak strašně často, teda aspoň nám. Napište mi do komentářů, kdo z vás ho taky má. Ale přísahám, je to po třetí, co jsme vytáhli Včkovýho Kankodora v Altartu. Nice. Jdem ho zaslíhovat a jdem dál. OK, Pokémon Go nám nadělil Altart. Co nám nadělí Darkness Ablaze? Darkness Ablaze je velmi slabý set, ale je tam jeden Charizard, který ho chci, a je to VMAXový Charizard. To asi všichni víte. A tenhle Charizard mi ve sbírce chybí. Ten mi ve sbírce chybí a je to v podstatě úplně stejný Charizard jako v Shining Fates, jenom není shiny. Takže bych ho velmi chtěl, protože mám ve sbírce samozřejmě i ETBčko Darkness Ablaze a k tomu ETBčku by vypadal úplně skvěle. Máme tady Fighting Energy, Simisage, Vanillish, Clank, Electroike, Fletchling, Mr. Mime, Torchic, Aeron, Swanna a Gotytail. No jakože řekněte sami, dámy a pánové, nevypadá ten Charizard úplně jako majestátně.
Úplně jako brutálně majestátně, vypadá skvěle. A připomínám, že 1.7. dámy a pánové, se vidíme v Praze na Chodově. Otvíráme tam totiž pobočku Gengaru, první a kamennou provozovnu Gengar. Takže vy z vás, co ještě tohle datum nemáte v kalendáři, tak si ho okamžitě poznačte. 1.7. od 13 hodin na otvíračka Gengaru, já tam budu, ať se můžeme vidět, pokecat, vyfotit se, rozbalit boostery, cokoliv, a my tady máme, dámy a pánové, ohnivou energii. Fingers crossed, jdeme na to, Fluffy, Carveen, Big Parasol. Máme tady Big Parasol, Kapchupchup, Rowlet, Jigglypuff, Diglett, Pumpur, Dedini a Dracozol. Tak čeká nás poslední booster, Darkness Ablaze. Darkness Ablaze, dámy a pánové. Darkness Ablaze jsem otvíral hodně. To jsem otvíral hodně, protože Darkness Ablaze byl aktuální, když jsem já naskakoval zpátky do Pokémon Hobby, takže v té době jsem z toho setu byl úplně jako hotový. Úplně hotový, protože jsem věděl, že tam je Charizard a prostě, chápete, radši jsem si otevřel Darkness Ablaze, než Vivid Voltage, logicky. OK, máme tady Fighting Energy, Stainy, Old PC, Ursaring, Skitty, Pansage, Golett, Vanillite, Trapinch, Pansir a je tam něco. Dámy a pánové, je tam něco. Je tam něco fancy. Je tam něco fancy. Co tam bude? A je to Crobat V. Ne, dámy a pánové, to už vypadalo tak nadějně, ale okej, okay, je to V-čkovej, fullartovej krok, jakože takhle, na to, že to jsou random boostery, tak to padá fakt jako hezky, fakt jako pěkně, jo. Crobat V full art. A já myslím si, že vím o jednom člověku, kterýmu se tahle karta bude líbit. Myslím si, že jo, jako já je nezbírám, ale vím, komu poslouží. Tak, dámy a pánové, přenášíme se k těm lepším edicím a tou je Brilliant Stars. Brilliant Stars, kde těch Charizardů je jako fakt kotel. Jakože fakt kotel. Máme tam Včko, máme tam Full Art, máme tam Rainbow Zarda, máme tam Altartovýho Zarda, kterýho jsem tak nevytáhnul, musel jsem si ho koupit. Takhle, z Brilliant Stars bych, kromě Altarťáka samozřejmě, chtěl nejvíc aktuálně a Full Artovýho Charizarda, protože toho nemám, toho jsem si ani nekupoval. A toho bych chtěl jako půlnout, jo, ale za žádnýho Zarda se nebudeme zlobit. Jdeme na to, dámy a pánové. Fighting energie. Pum! Máme tady Kindlera, Ultra Ball, Hitmontap, Baltoy, Chimchar, Cast Form, Golett, Impidimp, Pot Helmet a poslední je Magmortar. Jo, dámy a pánové, jako takhle. Dneska je úplně ideální počasí na Charizard Hunt, protože venku je asi 35 stupňů. Teď jsem byl venku, přísahám, že jeho chodníky normálně hoří. Normálně, že plameny, takže dneska je to naprosto ideální a hledat Charizarda, protože kde jindy, než v takovým vedru. Jdem na to. V-Store, Ultra Ball, Vibrava, Tropius, Piplup, Skroomish, Purloin, Duskull, Sneasel, Empoleon, Tuuu, Escavalier. Víte, co mě zajímá, dámy a pánové? Napište mi do komentářů, jakýho Charizarda byste chtěli nejvíc tady z těchto setů. Jestli Altartovýho Zarda z Brilliant Stars, nebo Vemaxovýho Shiny ze Shining Fates, nebo Radiance Pokémon Go, nebo jakýho byste chtěli? Nebo Celebrations Reprint? To bych chtěl já mega. Jo, jdeme na to, dámy a pánové! Dark Energie. Siglip, já bych měl přestat pít to kafe. Marnie Sprite, Pachirsu, Holocha, Buzel, Gible, Trapinch, Execute, Cathy Master, you, that's me, a poslední je Infernape. No, trošku zpomalujeme, ale blížíme se k těm fakt dobrým edicím. Dámy a pánové, máme tady 4 boostry Shining Fates a máme tady 5 boostrů Celebrations. A na tyhle 2 sety jsem se těšil úplně nejvíc, protože Shiny Charizard VMAX Shining Fates a Celebrations Reprint je úplně, že mňam. Protože who loves Charizard? Nighty Skiddo loves Charizard. Is it true? I do. Já jsem, než jsem šel natáčet, vypil asi 3 kávy. Tak se omlouvám. Snad to není moc. Aha, promiňte. Jdeme na to, dámy a pánové. Elektrická energie. Rusted Shield. Mám takový pocit, že tam něco je. Eldegoss, Dartrix, Rowlet, Trapinch, Grookey, Snom,
Máme tady Shinxe, Cremoranta a Weezinga. Tady tenhle Galarian Weezing mě bude děsit do konce mého života, protože když jsem otvíral Shining Fates poprvé, tak první třeba dvě ETBčka byly pořád jenom tady tenhle šílený Weezing. Extra, extra. OK. Jdeme na další booster Shining Fates, dámy a pánové, a na toho Charizarda, který vůbec nikomu nepadá, jakože je extrémně těžký ho dostat. Nám se to teda podařilo, my jsme ho vytáhli z Crobat boxíčku, to byl nějaký Crobat box, a byl tam v posledním boosteru Charizard Art, ohnivá energie, a byl tam Shiny VMAXový Charizard, a máme tady Snoma a Luxray. No, tady tyhle poslední dva boostry, Shining Fates, si necháme asi úplně nakonec, protože mají oba dva art Charizarda. A mám takového tucha, že by tam mohlo něco být. Jdeme na Celebrations, to jsme neotvírali, dámy a pánové, jakože mega dlouho. Celebrations, výroční set, 25. výročí, reprint, dotisk, prostě Venusaur Blastoise Charizard, Gold Mew. Ten zlatý Gold Mew mi taky pořád uniká, takže i toho bych chtěl. Něco se nám tam třpití, dámy a pánové. Uvidíme. Jdeme na to. Fingers crossed. Jo, máme tady Groudona. Máme tady Yveltala. Něco tady máme. Hned první booster. A máme tady Mew EX. Let's go, dámy a pánové. My nejsme žádný Bčka a k tomu tady máme ještě Zasiana. Jo, we're killing it, ale žádný zart, okay, to nevadí. Ale dobrý, dneska je to dobrý. Máme tady Mew EX, krásný, a Zacian, taky v pohodě. Celebrations, I come on! Mě to strašně baví, dámy a pánové, jakože miluju, pardon, teď jsem to tady celý rozhodil ty karty, já to radši rychle ukážu, tam jestli tam něco je, protože myslím si, že není, ale trošku mě to rozhodilo, a Zacian, ok, v pohodě. Každopádně ze 151 Pokémon 151 mám podobný pocit, jako jsem měl ze Celebrations, když vyšlo, protože Celebrations je zvláštní set. A když vyšel, tak já jsem byl hotovej z úplně každé karty, jakože já jsem otevřel ten booster a viděl jsem tady Zerniase a viděl jsem Holo a byl jsem z toho úplně v pasti. Teď už vím, že samozřejmě to je karta, která má prostě halířovou hodnotu, ale má to svoje kouzlo. Reshiram, Cosmog a Mew, tady tenhle úžasný Mew. Tady tenhle Mew mě trošku mrzí, že nemá větší jako raritu, že tam je prostě úplně jako common karta. Nebo ne jako rare, jo, ale prostě padá strašně často. Protože tohle je jako ten art, sami mi řekněte, že je škardej. Není. Je úplně famózní. No, ještě tady máme dva boostry Celebrations a dva boostry Shining Fates. A to by v tom byl čert, aby jsme nevytáhli aspoň jednoho Charizarda, dámy a pánové. Jdeme na to. Reshiram. Yveltal. To je zase ten Mew, ne? Ne, je to Garchomp. Je to Garchomp level X. A hej, přísahám, to je třetí booster Celebrations, nebo čtvrtý, třetí. A zase tam Zacian. On je v každém boosteru, přísahám bohu. Ale Garchomp nice. Jakože myslím si, že to je karta, která má taky jako korunovou hodnotu. No, ne korunovou, ale prostě pár desítek kaček. Ale je pěkná. Tak, dámy a pánové, otevřeme první booster Shining Fates s artem Charizarda. Já jsem teďka polkl úplně na sucho. Normálně jsem polkl úplně na sucho, dámy a pánové. Já jsem z toho fakt napjatej, protože tyhle dva boostry jsou z celého caseu ETBček, ze kterého nic nepadlo, nebo jako nepadl Charizard. Jo. Tohle jsou poslední dva boostry, kde je šance, že by jako mohl být z celého caseu ETBček. Jdem na to, dámy a pánové. Fingers crossed. Fighting energie. Luxio. Flutzel. Cremorant, Snom, Spinarak, Horsey, Rowlet, Morpeko, něco tady je. Dámy a pánové, něco tady je. Já se na to napiju. Jestli to bude nějaký Ditto, tak se zblázním asi. Grimmsnarlové. Ve mně normálně hrklo, dámy a pánové, je to Grimmsnarl, Včko, Full Art, posledně zase ten Weezing prokletej. Mně se udělalo úplně zle. Nice, v pohodě, je to pěkný Full Art, jakože na to, že to jsou random boostry, tak docela nice, docela to padá.
A to je to docela hezká karta. Ale přísahám, že jsem měl normálně úzkost, že to je Charizard. Normálně jsem měl panickou ataku, že to je Charizard. Bohužel není. Poslední dva boostry, dámy a pánové. Jeden booster Celebrations a jeden booster Shining Fates. Začneme Celebrations. Necháme si Shining Fates úplně nakonec. Krásný Celebrations. Napište mi do komentářů, kdo z vás otvíral Celebrations. Kdo z vás má rád Celebrations? Já úplně miluji Celebrations. A víte, co jsem si říkal? My jsme totiž teďka, pro ty z vás, co neví, hitli 100 lidí u nás na našem Hero Hero. A jak víte, tak odměna nebo výhra za 100 členů byl Charizard UPC pro jednoho člena. A já jsem si řekl, že si dáme takovej milník. Jakmile nás na Hero Hero bude 500, tak dám jednomu z vás Celebrations UPC. Celebrations UPC, který dneska stojí skoro 10 000. Za 500 lidí na Hero Hero. Takže vy, co ještě nejste členy Hero Hero, přidejte se. Je to skvělá komunita lidí. Dávám tam videa s předstihem. Máte tam bonusové věci, máte tam epizody podcastu. Prostě je to nejlepší místo. Je to nejlepší místo. Hero Hero, odkaz dole v popisku videa. Jdeme na poslední dva boostry. Máme tady Ho-Oh. Máme tady Palkiu. Máme tady Klefu. Máme tady Klefu a Lunalu, já se zblázním, už jsem měl zase infarkt. Máme tady Klefu. To je taková ta víc common. Ale ta je pěkná. Je taková cute. A kdyby se nám náhodou teďka podařilo vytáhnout Shiny Charizarda ze Shining Fates v posledním boostru, tak přepíšeme historii. Respektive ji zopakujeme. Dámy a pánové, poslední booster dnešního openingu. Shining Fates. Poslední booster z celého caseu ETBček s artem Charizarda a mám velkou naději, že by tady mohl být VMAXovej Shiny Charizard. Bylo by to epic. Ohnivá energie? Nah, nevadí. Fingers crossed, dámy a pánové, a jdeme na to. Eldegoss, Dartrix, Gym Trainer, Rowlet, Nickit, Eevee, Gossiflare, něco tam je. Morpeko, dámy a pánové. Snom a Alcremí V. Fullartová Alcremí V. Takže jsme si zase nedoplnili vitríny, ale hele, dámy a pánové, nebojte se. Brzy tady máme set Obsidian Flames a hned po něm tady máme set Pokémon 151. A my si už brzy otevřeme japonský booster box. Setu Pokémon 151, takže se máte rozhodně na co těšit. Dámy a pánové, to je pro dnešek úplně všechno. Nezapomeňte, že odkaz na všechny naše sociální sítě, Discord, Hero Hero, Instagram, všechno máte v popisku, stejně jako odkaz na ten nejlepší a boží e-shop Gengar.cz, kde doufám, že se 1.7. vidíme, takže 1.7. Praha Chodov a já se budu těšit příště tady na tomhle The Most Legendary kanále 90's Kiddo. Tak se mějte fajn. Suf.